No, tak ale vím. Tak jak to vůbec dneska dopadlo? Jak si to zadáme jinak? Takhle, no. A cože? My jsme prohráli? Tak to se musím podívat. Určitě to může být ještě nějaký kec, ale to by nebylo pravděpodobný. Je to dnešní článek. Jo, 26. 3. A ještě mi nechte to dělat jako druhou třetí řadu, a pak od dubna se to může na YouTube blokovat. Kdy to vůbec začne platit. No tak to... Tak... To bude dost blbá budoucnost a smutný Velikonoce, no. Já se na to vykašlu.